Čus, já jsem zpět s novým videem a právě teďka jsem zpátky ve Španělsku, ale tentokrát jsem v Barceloně a dneska jsme vyrazili na street, takže do místních ulic a jako první jsme tady na tomhle tom legendárním spotu na fóru, takže tady to trošku pojezdíme a pak se půjdeme podívat dál do ulic Barcelony. A jak jsem říkal, první spot, který dneska vyzkoušíme, je tenhle ten legendární tady na fórum. To ty veliký rádiusy a jsme tu docela velká parta. Je tu z Polska Šimon Godziek, je tu Kuba Melichar, Raul Schneeberger, 13-letý týpek a Viktor Novák, takže docela mezinárodní zastoupení. Takže půjdeme se na to podívat, půjdeme tady pojezdit. Už jsem tady byl moc krát a je to tady super. Tak jo, to byl první spot a padly tady docela dobrý věci nakonec na rozježdění, takže super. A teďka vyrážíme vstříc ulicím a samozřejmě Barcelona je mekka streetového ježdění, takže těch spotů určitě bude dost, uvidíme, co všechno stihneme. Ještě jednou, lepší. Dobrá, dobrá.
Přijím. My jsme se teďka přesunuli do úplního centra na Plaza Catalunya. Sjedeme teďka tady jednou z nejslavnějších ulic La Rambla a pojezdíme nějaký spoty v místním přístavu. Tady v tom centru a v podstatě v celé Barceloně těch spotů a těch známých spotů streetových fakt spousta a častokrát je to fakt super blízko z jednoho na druhé. Třeba tady jsou ty velký červený bengy a tamhle opravdu 100 metrů dál je známý jako ten černý bang, takže pojedeme tam a dáme tak nějaký trik aspoň tam. Teďka v centru je fakt hodně lidí, protože zítra je Silvestr, takže je tady spousta turistů, takže se pojedeme podívat ještě trošku do krajnějších částí na minimálně jeden spot na legendární betonový vlny s přeskokem zábradlí, takže to si myslím, že bude ještě jeden závěrečný spot dnešního dne. Tak jo, ale to bylo první video v novém roce 2022 a v první řadě bych vám chtěl popřát všechno nejlepší do nového roku a doufám, že vás to bavilo, protože já si tento ježdění na streetu v Barceloně vždycky užívám a vždycky, když jsem tady, tak si aspoň jeden den na to vyhradím, protože je to opravdu unikátní. Těch spotů ve městě je opravdu spousta, jich tam mnohem víc, ještě za jeden den by se to všechno ani nedalo objezdit. Určitě se můžete těšit ještě na další videa tady ze Španělska, mám tady ještě minimálně týden, takže určitě to bude La Poma Bike Park a možná ještě nějaký jiný spoty, uvidíme, co všechno se podaří natočit.
Tak jo, ale to už bude úplně všechno pro tohle video. Doufám, že vás to bavilo a budu se těšit zase příště na viděnou. Mějte se pěkně a čus!